Ale bylo to kusím do očí. Jasně. No, tak co? Vrne. Mám vrne. Tak řepa skoro lepší než jabko. Ona bude, já to nejím teda, ale je to sladionky řepa. 5 hodin už pikají, ale 8 chodí spát, ale v zimě jako dlouho stávají a brzo chodí spát. Tak možný, že do hodiny už budou spát a do rána nevylezou.